Vítám vás u další kávičky s bleskem. Minulý týden nám ukázal, jak v praxi vypadá, když se zrealizuje píseň Pepy Vojtka, ve které se nám přiznává, že má žízně trpí kdekdo. A to tam tekla voda. Představte si, kdyby to zvířátko bylo u Pýty. Ale pojďme k obsahu blesku. Dagmar Patrasová bourala a odmítla dechovou zkoušku. No prosím vás, a divíte se? Když se jí to samé stalo naposledy, tak nadýchala přes 2 promile. Proč by to dělala znovu? Naše zákony jsou diskriminační. Vůbec nepočítají s tím, že každý z nás má svou individuální hladinku střízlivosti. No, pak se šla projít. No, tak to se moc nepovedlo, protože to bylo v duchu dialogu Dada Potrasová se prochází. Jo, po které straně ulice? Po obou. No. Pak, když hledala klíčovou dírku do domu, no tak sebou tak nějak trochu žuchla. Prosím vás, dívejte se na to pozitivně. V podstatě je to od ní obětavost. Prostě i když se necítila nejlíp, šla provětrat svůj zvěřinec. S opicí se procházela se svou žížalou Julii. Ne, já opravdu nechci přidávat, já mám Dádu Patrasovou moc ráda. A víte, co mě štve nejvíc? Že jí do léčebny posílají i ti, kteří tam patřili také a celý život chlastali první ligu. Já Dádě Patrasové prostřednictvím Milana Kňažka posílám následující vzkaz. Prekvap pečeň napisa vody. Pečeň jsou játra. Pojďme dál. Střízlivý Jágr se pro změnu v Praze srazil s tramvají. Naštěstí vyvázl bez zranění. Bože Jardo, vzpamatuj se, neblázni, když jsi ještě nesplnil svou rozmnožovací povinnost. Celý český hokej čeká na malé jágříky, tak už pro Boha bys měl zapracovat. A ne na jedné, ale na několika frontách na jednou a v každém vrhu hned několik malých jágříků. No. Poslechni si, co, jakou budoucnosti předpovídali Suchánek s Genzrem. Dobrý den, jsem tu dobře na tom srazu hokejistů. Koho? Hokejistů! My tady máme sraz po 40 letech od té olympiády, co byla v Nagánu. Tak se vás ptám osobo, jestli jsem tu dobře na tom srazu hokejistů. No jo, já tam hrál taky. Je, tak to se musíme znát. Já jsem Jarda, Jarda Jágr. Kek, tučňák. Útočník. A ty jsi Kary. Ty jsi mě nepoznal, veď? Ne. No já jsem... Havel. Houby Havel. Já jsem Hašek, Dominik, Golman. No jo, Golmani byli vždycky blbí. Cože? A hluchý. Já nevím, já jsem Dominik Hašek Golman. Ježiš, to vím, nekřič na mě, já slyším. Hašek, je? Ty jsi měl přezdívku, viď? Poznal celou svět. No, počkej, já si vzpomenu, počkej. Jo, inseminátor. Tak to byl sraz po 40 letech a vážení od Nagána už uplynulo 24 let. Takže Jardo, žádné další bouračky. Na nejvýš posteli. Tak pojďme dál, další pecka. Rodinného přítele Jiřiny Bohdalové, miliardáře Focka, dala policie do vazby pro podezření z ovlivňování státních zakázek. No má otázka zní, byla jeho láska pravá? A nebo potřeboval posílit své bezvýznamné jméno o významné jméno Jiřiny Bohdalové, aby si za jejími zády mohl dělat svou podnikatelskou činnost. No, poslechněte si, jak ještě před rokem o ní básnil. Takže výborná kuchařka, vynikající babička, výborný, vynikající člověk, bych řekl, jako spolehlivý partner, zábavný partner, je neskutečně chytrá, všechno si pamatuje, jako... Prostě, To je prostě pořád je, co od ní se učit. A já se učím teda, snažím se.
Jiřina udělala jedno jediné možné, a sice, že se na to vykašlala a šla se bavit na oslavu narozenin Felixe Slováčka. Doprovázeli pak domů její vnuk a František Janeček, a mezi náma teda František Janeček taky je docela bohatý a je taky svobodný. No, takže Ondra brzo bohatý se už nebude vyjadřovat k rozvodu s Táňou Kuchařovou a na otázku, co chce, odpověděl. Jsem hnán pudem, který je přirozený pro každého člověka, to znamená snažit se být šťastný v životě. Je vidět, že pudy hrají v životě Ondry velkou roli, takže budeme sledovat, jestli mu to s Písařovicovou půjde nebo nepůjde. Takže jak bych uzavřela tenhle trochu bizarní díl Kávičky s bleskem, protože ty události fakt byl trošku tak bizár, jo. Já bych to zakončila větou, kterou na úvod svého koncertu řekl Petr Nať. Hovorí se, že moudrost přichází s vekom, ale někdy vek přichází sám. Tak u mě přišel věk sám, ale tvářím se u toho moudře. Dělejte to taky tak a příští týden u Kávičky s bleskem zase ahoj.